krásný energický den. Dnes to bude stručné představení elektromobilů a jejich novinek, které jsme mohli vidět v roce 2022 na výstavě e-salon. Škodovka přivezla svoji krásnou vizi Vision 7S, čili sedmimístného plně elektrického SUV, kterého se dočkáme v rámci této dekády. Tohleto konkrétní auto je vlastně to, co vyrábí designéři z hlíny. To znamená, tohle jsou 4 tuny hlíny, ale asi by se na e-salonu měl ukázat i vůz, který je pojízdný. No a tady máme nejnovější kousek, tedy Enyaq rodiny, což je Enyaq RS IV. Poté, co bylo RSO v kupé provedení, tak je i v té klasické karosářské verzi. A zde mě čeká natáčení recenze tohoto vozu, takže se můžete na recenzi těšit. Volkswagen skupina dodala velký punc e-salonu pražskému a tady například přivezla studii ID Space Vision, což v zásadě by se dalo lidově říct, že je to elektrická varianta Passatu. Respektive tohle je vůz, který bude necelých 5 metrů dlouhých a tato studie bude jako základ ID 7. To znamená, máme takovýhle nádherný, opravdu nádherný ten design, jako se mimořádně povedl elektrický sedan kombík, kdy můžeme i se podívat u té studie do interiéru. Já takhle nemůžu do toho vozu teda do interiéru vlézt, alespoň takhle takový průlet. A je vidět, že i s tím stejným vlastně designovým rukopisem nebo prvky, které používá Volkswagen u ID4, ID5, ID3, tak se s tím dá udělat hodně muziky a to je vyloženě krásné. Tak jak je nádherná velká kola, k technologii lze říct to, že je to vůz, který bude mít DC, rychlost nabíjení, stále 400V architektura, stále MEB platforma, kdy zde bude nabíjení až 200 kW. Rychlost nabíjení a systémový výkon toho pohonu bude až 250 kW. A ID7 jako elektromobil na základě této studie by měl být představen v roce 2023. Volkswagen nezapomněl přivést vlastně všechny současné elektromobily, to znamená v těch osobních automobilech je to tedy ID5 s touhletou jako krásnou sportback zádí, ID3, která se dočká faceliftu v roce 2023, který bude tedy příští rok představen, a ID4 SUV, které je, řekněme, koncernovým sourozencem Škody Enyaq. A samozřejmě recenze na všechny tyto vozy můžete na mém kanálu najít. Volkswagen také přivezl tohleto nádherné auto, vlastně MPVčko, že jo, ID Buzz, které krásně navazuje na vůz se 70-letou historií, že jo, se kterými jezdili květinové děti, s těmi busy od Volkswagenu kulaťoučkými, a je to takový velice důstojný nástupce do elektrické éry. Zároveň je to vůz, který je v zásadě poměrně atraktivně ceněn, kdy auto, které je jenom o 2 cm delší, kolem 480 cm, nevím přesný rozměr, než oktávka, to znamená, je dobře myslitelné, že se s ním bude i v městském provozu rozumně pohybovat. Má neuvěřitelný rate, je to zadokolka 150 kW, akumulátor v této verzi bude 77 kWh využitelný, to znamená, je to stejná MEB platforma jako u ID4, ID5, Enyaq a tak dál. Podíváme se dovnitř, jak je ten vůz krásně prostorný. Rychlost nabíjení bude 170 kW, těch maximálních, takzvaných DC nabíjení. A cena začíná na 1,5 milionu, včetně DPH. Ten vůz, na který se koukáme, potom včetně DPH, je 2 miliony korun v tom jako krásném zase dvojbarevném provedení. Tohle auto, o kterém si myslím, že spousta
máme spousta zákazníků v Čechách, kteří chtějí ten MPV střih, tak na který čekala. Takže pohled do té přední části, vidíme velice vkusné, barevné provedení. Řekl bych, že tady máme zase špičkové sedačky, elektricky ovládané. Sedneme si za volant, zkusíme zavřít. Vidíme tady pohodlné velké kapsy a volant, který je zatím tedy stále s haptickým ovládáním toho infotainmentu. Zároveň už Volkswagen upustil toho ovládání směru jízdy zde na té kapličce, ale máme zde páčku, tak jako řekněme u Mercedesu, kdy tohle je páčka, kterou ovládáme směr jízdy a ostatní funkce se ovládají tím integrovaným ovladačem na straně druhé. Tady vidíme volný prostor mezi řidičem a spolujezdcem, takže já si můžu takhle přelézt na druhou stranu. Tak jako u ID4 nebo i5 tady vidíme opěrky a pojďme se ještě podívat dozadu. Elektricky ovládané do boku posuvné dveře. Tady ještě takové stylové retro madlo. Podlaha výš, protože musíme mít někde schovaný ten akumulátor, někde schovanou baterii. Zde vidíme, že máme teda možnost si takhle vytáhnout stoleček, mobilní telefon, kapsy, jak to má být. Zkusíme zavřít dveře, podíváme se, co ještě v těch dveřích. Tady polstrovaná opěrka a máme tady pěkně moderní USB-C konektor. Tak se pojďme podívat ještě do kufru. Kufr v tomhle provedení elektricky ovládaný. Tady vidíme obrovský prostor v tohle provedení, které je tedy pětisedadlové, ale bude i prodloužená verze, která bude sedmimístná. A nenecháme se zmást touto podlahou. Pod ní se schovává jako ještě velký prostor. To budou další, tady je minimálně 200 litrů. Nevím, odhadem bych řekl, že posem ten kufr bude 700 litrů, něco takového, jestli ne víc. Přesný údaj, omlouvám se, neznám. A vidíme, že zde máme tedy taky možnost využít tažného zařízení. A Volkswagen rovněž představil verzi ID. Buzz Cargo, to znamená užitkový vůz, který vidíme v té přední části. Máme tedy užitkový interiér a možnost posadit se pro 3 lidi posádky a vzadu máme tedy cargo úložný prostor na 2 palety s nosností až 650 kg a posuvné dveře můžeme mít u vozu z obou stran. Nová značka Cupra jako klon Seatu představila na e-salonu svůj model plně elektrický Cupra Born, což je sourozenec ID3. Za mě osobně opravdu se podařilo takovými jako jemnými, ale zároveň výraznými designovými tahy udělat znatelně emotivnější auto co do designu a zároveň je to vůz, který má u této zadokolky možnost maximálního výkonu 170 kW. Kia přivezla na e-salon svoji nejnabroušenější verzi EV6 označené jako GT. A jestli se nepletu, tak to bude asi nejsilnější produkčně vyráběná nebo sériově vyráběná Kia. Historicky je to vůz, který má 430 kW systémového výkonu, 585 koní, 260 km maximální rychlost, točivý moment 740 Nm. Tohle je prostě raketa na kolech. A jinak zbytek už je stejný jako u ostatních EV6, to znamená akumulátor 77 kW využitelných, maximální rychlost nabíjení někde kolem 240 kW, protože akumulátor je 800 voltová architektura,
kdy to nabíjení potom trvá v podstatě 18 minut z nějakých 10 na 80%. Takže tohle bude vůz, se kterým by mělo být možné se pro vybrané novináře svést v druhém kvartále roku 2023. Klobouk dolů, co měla Kia odvahu vlastně uvést na trh, a je to krásná ukázka toho, co nám elektromobilita nově skýtá za možnosti, jak brutální výkony a tím pádem i jaksi emotivní zážitky, o které, řekněme, mají obavy lidé, kteří byli zvyklí na spalovací vozy, že přijdou o emotivní zážitky, tak opak je pravdou. Tady je klasická EV6 s výkonem 325 koní, jestli to říkám správně, čtyřkolka. Brzy se můžete těšit na test tohoto vozu. Se snad domnívám, že to možná bude i tenhle ten vůz, přesně tento, protože jsem tam bohatě využíval tažné zařízení. A přijde teďka v příštím roce, tedy přijde nový model EV9, velký SUV střih. A zároveň i u těch současných vozů s updatem infotainmentu bude možné předehřev akumulátoru v zimě, když zadáte do navigace, že jedete na DC nabíjecí stanici, tak dojde k předehřevu, a po tom softwarovém updateu, kdy si v zásadě uživatelé můžou nahrát na flash disk a stáhnout si jako z internetu a udělat si ten update sami, tak potom v roce 2023 to i zpětně u těch vozů, které už u zákazníků jsou, ten předehřev toho akumulátoru v zimě bude možný, tak aby i v zimě se nám nesnižovala ta rychlost těch 18 minut třeba někam k půl hodině na tom ultrarychlém nabíjení. Kia představila na e-salonu i svůj model Niro EV, což je jaksi nástupce e-Nira, která bylo dobře známé a jeden z prvních skvělých elektromobilů, které na českém trhu byl k dispozici. Já se těším na to, že budu moct auto otestovat mezi svátky na 2 týdny a potom tedy bude recenze. Tak se ještě jenom takhle podívejme, aspoň v kostce, do elektricky otvíraného kufru. Jinak Kia vlastně zachovala stejný výkon motoru, 150 kW, 204, si to říkám správně, koní, a i nabíjení je stejné, kdy akumulátory má zase stejnou velikost, tak jako u e-Nira, přičemž nabíjení zůstalo na 75 kW maximálního výkonu, ale po delší dobu ta nabíjecí křivka se mírně změnila. Vidíme, že, což já mám rád, to přijde sympatické, takhle v přední části vozu je nabíjecí port, a nově má Niro EV možnost vehicle to load, že může ze svého akumulátoru napájet 230 V až 16 A nějaké spotřebiče. Hyundai představilo na e-salonu svůj nový plně elektrický model s 800 V architekturou IONIQ 6. Jedná se, tento konkrétní vůz je testovací vůz předprodukční, na kterém se tedy najíždí ty stovky tisíc kilometrů, aby se otestovalo, že vůz je připraven na výrobu. Hyundai oznámilo už české ceny, které k mému velkému překvapení jsou vlastně stejné jako u dobře známého modelu IONIQ 5. A přičemž zde máme kus auta, které je nějakých 485 cm dlouhé, ale v čem tento vůz s 800 V architekturou toho akumulátoru, vlastně ten akumulátor bude stejně mít tak jako IONIQ 5 77 kWh využitelných, tak vzhledem ke svému tvaru, jako přísně v podstatě aerodynamickému tvaru, tak by měla být spotřeba jako bezkonkurenční, to znamená dojezd, který by měl atakovat
hranici přes 600 km na jedno nabití. Je to auto, které by tedy mělo být v rámci prvního kvartálu příštího roku pro novináře ke svezení. Tak jako za mě, já mám velkou slabost na sedany a sedany za dokolky elektrické a těch zatím nebylo na výběr moc, tak na tohle auto se teda fakt těším. Hyundai tady takhle krásně ukázalo vřezu, nebo jak jsem říkal, otevřenou baterii, akumulátor svého modelu Kona, který se vyrábí ve Slezských Vršovicích. Takže doufejme, že se mi podaří o tom, jak se vyrábí takový akumulátor, respektive jak je konstrukčně udělán, že se mi podaří natočit samostatné video. A zde máme i ukázku hnacího ústrojí. Takhle vypadá motor a takhle vlastně kompaktní motor u té elektrické Kony je. Víte si, že to je v podstatě velikost, bych tak řekl, 20-litrového kýble, lidově řečeno. A máme 204 koní a 395 Nm. Máme obrovský zátah kroutícího momentu. Ford na Echelon přivezl v téhleté nádherné modré barvě svůj elektrický Mustang Mach-E v silném provedení čtyřkolka GT, která má 487 koní. Vůz, který jsem zatím neměl možnost testovat. Moc se na to těším. Toto je krásné a brutálně silné. Vůz, který má využitelnou kapacitu svého akumulátoru, doufám, že to říkám správně, 98 kWh. Ford také představil tohleto velkou verzi skříňovou furgonu Ford Transit. Plně elektrický užitkový vůz, který má akumulátor o kapacitě 68 kWh. Což je relativně slušná hodnota na to, co dneska u těch užitkových vozů je. A výkon toho hnacího ústrojí je úctyhodných 200 kW, nějakých 270 koní. No, vidíme tady takový jako poctivý, velký skříňový furgon. Tohle je vůz, který taky na mojí recenzi teprve čeká, zatím jsem jej neměl na test k dispozici. Renault na Echelonu prezentuje z elektrických vozů tento Megane E-Tech Electric. Podle mne, podívejte se na recenzi, mimořádně povedený po všech stránkách z pohledu technologií, vnitřního designu, vnějšího designu, prostornosti, ergonomie, mimořádně povedený elektromobil a zároveň, vlastně řekl bych za mne, dlouho očekávaný update elektrického Kangoo, kdy zase to je výrazný posun vpřed u těchto lehkých užitkových vozů, jak co do designu, užitných vlastností i technologií a brzy se můžete na mém kanále těšit na recenzi tohoto užitkového auta, kterou už jsem natočil. Citroën představil na e-salonu novou EC4 v provedení X, takováhle prodloužená sedanoidní fastback nebo sportback verze vozu EC4, který už jsem měl možnost rád testovat. A vidíme, že tady je ta kufr řešen následovně, to znamená, je to klasický sedan, kde tady máme tuhletu hranu. A je to vlastně technologický vůz podobný, který ale nově vlastně bude mít trochu posílený motor ze 100, půjde na 110 kW a zároveň akumulátor se mírně nám zvedá z nějakých 45 kWh využitelných na 48, a což je v zásadě změna, která se bude postupně týkat i té EC4. A zde máme mnou už testovaný, takový můj jako pro mě oblíbený pro ty chataře, chalupáře a vlastně lidi, kteří chtějí MPVčka nebo sportovně založené lidi nebo i řemeslníky,
elektrické Berlingo, e-Berlingo, kdy je to vůz, který budu mít v roce 2023 na 3měsíční test a těším se na něj, protože to je velice, velice pohodlné, sympatické, příjemné, příjemné elektrické auto a praktické. Citroen rovněž ukazuje dobře známý e-Space Tourer, velké MPV, které má raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, osm sedadel s možností akumulátoru 75 kWh nominálně. Peugeot přivezl celou sadu svých elektrických vozů. Zde vidíme Airifter, jehož recenzi na mém kanále teprve uvidíte, tu teprve budu natáčet, těším se na to. Zde máme 308 hybrid, ale v roce 2023 přijde na trh čistě elektrická, bateriová 308, včetně svého provedení kombi, tak to bude pecka, že budeme mít další kombík mezi elektromobily. Tady máme E2008, zase bateriová elektrická, která rovněž bude mít tedy v tom příštím roce posílen výkon motoru ze 100 na 110 kW a zároveň nám tedy vzroste ten akumulátor využitelný na nějakých 48 kWh. Elektrifikace Astry od Oplu, ta přijde rovněž příští rok, to znamená, budeme mít jak krátkou verzi, tak kombi v plně elektrickém bateriovém provedení. No a samozřejmě Opel, tak jako Citroen nebo Renault u své elektrické Moky, respektive u své elektrické Corzy, zase bude zlepšovat parametry těchto vozů už zmíněným navýšením výkonu motoru i navýšením tedy kapacity akumulátoru. A zde Zafira e-Life, za vůz, který už jsem tedy měl možnost a rád otestoval, zase 8-místný MPV vůz a tento budu mít zase k dispozici. Takže recenzi už máme, ale budu ho mít na další dispozici, na další test. Nákladní Volvo přivezlo ukázat vůz, který jsem měl možnost testovat, a zároveň novinku, elektrický tahač, který bude zvládat 44 tun zatížení nákladu, plně elektrický. A tomuto tahači bych měl mít možnost v následujících týdnech točit o něm reportáž. Na český trh se chystá vstoupit značka MG, kterou si možná pamatujete jako britský brand, který ale už dlouhou dobu je vlastně brandem čínským. Tohle je, vidíme tady takové městské SUV. Vidíme tady zde základní parametry, 72 kWh baterie, 130 kW, 175 koní výkon, maximální dojezd 440 km, nebo ten nominální dojezd, řekněme, a nabíjení na rychlé DC stanici za 40 minut. Rychlost nabíjení asi tedy nebude úplně ultrarychlá. A co do dílenského zpracování, tak se zdá, že se jedná o velice jako solidní vůz. A ještě se podíváme do kufru. A jak pak se tam, a kufr odhadem někde ke 400 litrům. A dalším elektrickým modelem od MG je vůz označený jako MG5, kdy se jedná o kombík elektrický a těch je jako šafránu. V zásadě na tom evropském trhu bude první elektrický kombík elektrická 308, respektive je to tedy Porsche Taycan Cross Turismo nebo Sport Turismo, ale to přece jenom nejsou úplně auta pro české chalupáře. Vidíme, že kapacita baterie je 61 kWh, systémový výkon 156 koní a dojezd 400 km, DC nabíjení, obdobná rychlost 40 minut. Opět dělenské zpracování se zdá být jako velice, velice solidní a sympatický světlý interiér. A když se podíváme do kufru, zkusíme najít to místo, jak se tam dostat. Tady je MG Electric, tak zde se zdá být ten kufr
o něco větší. Asi když bychom vyházeli tady ty polystyrenové věci, tak to zase bude patrně hojně přes 400 litrů. Zdá se to být jako velice, velice sympatická volba a kombíky to je něco, co prostě na tom elektromobilním trhu chybí a jsem zvědavý na cenovou politiku, jak atraktivní tyto vozy cenově budou. Na e-salonu bylo vyhlášeno české fleetové auto roku, kterým se stalo BMW i4 elektrický model, čistě elektrický, který je jedna velká radost se s ním svést, tak se podívejte na recenzi, tady konkrétně vystaven model e-Drive 40 a na český trh přijde také jeho slabší motorizace e-Drive 35. Na e-salonu nechybí elektrické skútry a motocykly, jako zde například modely Horvin, respektive RGMT Regent, které jsem už měl možnost testovat. Vystaveny byly rovněž tedy elektrické motocykly Super Soko, včetně tohoto kousku elektrického skútru, který jsem nedávno recenzoval. Tady velice sympatické počiny elektrické komunální techniky. Kéž by to byly stroje, které se tiše a bez lokálních emisí pohybují v našich městech. Řekl bych, že to je stav, ke kterému se dříve či později dopracujeme a je to stav kýžený. K vidění je i, abych tak řekl, kde co elektrického, bateriového, co má kola, v tomto případě většinou dvoustopé stroje. Zde je brzy zajímavost, tady elektrické kajaky. Na e-salonu bylo k vidění i 5 různých instalací estetické fotovoltaiky. Zde například carport se střešený fotovoltaikou, zde autobusová zastávka, zde port pro nabíjení elektrokol, zde funkční plot, to znamená plot, který je vybaven bifaciálními solárními panely, anebo zde buď carport, nebo jako veranda, nebo zastřešení u rodinného domu, které zase vidíme, které může mít jak bifaciální, tak takhle polopropustné fotovoltaické panely. Řada nádherných elektrických vozů zde dělá kulisu poskytovatelům nabíjecí infrastruktury, kdy je jich dneska celá řada, že jo, a i máme původní výrobce české té nabíjecí infrastruktury. Tady máme ukázku v Čechách vyvíjené se nabíjecí infrastruktury, která může být takhle hezky skloubená s městským mobiliářem. Tohle je konkrétně ukázka lavičky z 3D tisku. Tak to je vše, přátelé. Myslím, že je to veletrh, který rozhodně stojí za to vidět. I ve srovnání dneska s mezinárodními veletrhy, které v podstatě jako upadají, abych tak řekl, a naopak e-salon bych řekl, že jde nahoru. Velké poděkování patří Volkswagenu, Škodovce, Hyundai, Kia, Citroenu a tak dále, že ukázali fakt své elektromobilní novinky, které má, stojí za to se na ně přijít podívat a další vlastně vidíte desítky elektromobilů, které tady člověk může si prohlédnout a zároveň jsou tady desítky elektromobilů, které si můžete vyzkoušet i jako řidiči. Tak rozhodně doporučuji jako e-salon, pokud zvažujete elektromobil, ať už pro soukromé účely nebo pro firmy účely, tak rozhodně e-salon doporučuji jako místo, které jednou za rok stojí za to navštívit. Jsem Jan Staněk, rád bych inspiroval milion lidí k přechodu na elektromobil a čistou energii. A prosím pěkně, pokud ještě neodebíráte tento kanál, podpořte mě jako nezávislého autora, že odebírat začnete. A velké poděkování patří zhruba 200 lidem, kteří mě podporují jako nezávislého autora a stali se patrony, respektive podporovateli. Mějte krásný energický den a pokud by vás zajímalo, co právě natáčím, tak se podívejte na můj Instagram.